Náročným zákazníkům patří náročná vozidla. Opel udělal to, co dělá vždycky a umí to skvěle. Jak se to stane, že člověk začne sbírat autobusy? Jsou čínské automobilky zase o krok dál? Vlastně si od počátku říkám, že mi tady nic zásadního nevadí. Vítěz Dakaru 2024. Svět motorů premiéra. Dnes ve 20.30 na Nova Action.